Tak, táta mě pustil do traktoru na chvíli. Natočím ještě aj, jak jedu já. Blíží ke konci, nahoře, napraví zase, budeme jít do toho. Mám teda ještě podsečenou veselinu, že tam se musí sklidit. Zatáčky, táta. Tady zbytky, no hodně slámy je tu, no. Je to potom žito, ale to nevadí, to se zapracuje, to se ztratí.